Ej, chlapci, musíme jít dál, protože ještě nekončíme a jdeme, chlapci, hrát Kalistu. Což je dneska už 8. champ. Jeden den, dáme, pánové. Čili si nejspíš, že zadáme tady Kalistu, no. Asi na topu. Takže, to bude tady intro, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího matronu. Tohle je 8. matron, který točím v jeden den. Právě teď už je jedna hodina ranní, proto budu možná trošku tiší. Takže mají díky moc za lajky a komentáře. Mrkněte na můj stream, nebo na Instagram, všechno je dole v popisku. Díky moc. Čus. Co by to možná víc lidí, no, tady. Aby to něco víc... Víc streamerů, nějak. Kor třeba já třeba dneska jsem jedl nějak v jednu. Já jsem se neměl na koho kouknout, jo. A ještě mi třeba Twitchko, na streamu je tam 50 lidí, jedl stream z toho. A jenom víš, že se tam jakoby, že jo, setkávají ty streamer, že to je úplně super. No, já budu muset jít Kalistu do Vladimíra a do Kazixe. Takže to je jak volko, že jo, dřív byly volku skiny a hardy. Možná ikonky. Emoty, kámo, chroma, bedničky, klíče. Pochopitelně vždycky tam musí být něco, co si budeš moci koupit za IRL a dá ti to třeba lepší vzhled, protože ta hra z něčeho musí žít. Ty jo, teďka ta Kalista, jak má ty brejle, můžeš si koupit za 150 RP, že bude mít ty brejle červený. Ale jo, hele, ty freelooty jsou teďka dobrý, viď. Ty jak tady máš ty bedny, tak třeba za rok dostaneš třeba 10 skinů zadarmo. Podle mě by to byla dobrá věc, ta Battle Pass do LoLka. Protože na Battle Pass nejvíc vydává, že jo, Fortnite. Aspoň teda dle mýho názoru. Protože já vím, že lidi, co když už něco dávají do Fortniteu, tak dávají hlavně kvůli Battle Passu, protože se to prostě vyplatilo. Počkej, já mám špatný runy, že? On se bere Hair of Blades. Oh, fuck off. Kdybych ho trefil, kámo, tak ho zabiju. Že potřebuji teďka 200 IQ udělat. No fucking! To si děláš, piču, že ho to nezabilo. Kámo, teďka mi řekni, jakou musíš mít smůlu, aby se tohle stalo. Napiš mi to do chatu, jakou musíš mít smůlu, aby se tohle stalo. Tyvo, to bylo docela silnej. Ok, máme ho. 843 border flash, díky boys. Asi botrk, že je první. Tak najetovat. Vždycky je nejlepší, když tím Ečkem zabijete 2 miliony, pak sám obnovíte celá mana. Takže taky dějte, ok, čili, že vy nastakujete hodně staků Ečka na 1 miliona, pak dáte Kvéčko, v tu chvíli vypnete Ečko a ono se to vlastně propne. Že uděláte jakoby... Vidíš? To je úplně geniální. Můžeš takhle třeba pofarmit, pak udělat. Bum, máš zase dva najednou. Takže se krásně farmí s Ečkem pod turetou. You see? Oh shit. A je to píči. Občas prostě dostanete mechanický outplay. S tím musíte počítat. A pojďte. Fucking bitch. Doč. Aha. Ten damage? On mě zase lavanču. Tak já mordel aj ty, u toho bych usnul, kámo. Já radši něco víc funny. Co si jste nebude zase tak OP, ale bude to víc funny, you know? Nice. Víš, jak to jde. Kura, Vladimír. Nice. Já věděl, proč se ho dát u toho ultiny tuhle. Nice. Fungovalo to, chlapci.
Pičo, kámo, mě mám ještě zabil. Pane bože. Skáču. OK. To bylo vůbec špatný. Líp to nešlo, no. Ale ten Mordor je takový píčus. Šel jsem do džnu, ale... Kurva, co teďka? Jak to děláš, že se pohybuješ, či u toho házíš oštěpy a neklikáš vůbec na ty miniony? Ačko, a... to děláš Ačko, tak on jakoby se utočí na toho miniona, když klikneš sem. No, za normálních okolností. Vidíš? Okej. Okay. Vůbec není slabá ta Kalista. A to je, to je. Co to bylo do prdele? Aha. Co si děláš prdel, kámo? Tak abych to radši jednu, no, protože jako je chci úplně vízej, ale nevím, jak moc je Kalista silná v lejtu. A kámo, co kdyby prostě nás takovou tu žábu? Pak bych hodil kvéčko do barona. Zabil ho. No a streamoval si to, jak si slíbil, jo, streamoval. A to bylo úplně jednoduchý, to jak budu streamovat, prostě když odstreamuji jeden den, tak to tvoje dostanu. Easy, vůbec nebylo nikdy určeno kolik hodin, nebo jak bylo, do kolika tyho budu streamovat, nikdy. Easy. Docela silná, no. Kokos! No pojď, vylez. Ty pičo, kámo! Ta Kalista! Já bych si sem ještě docela rád hrál. Aha. Teď jsem asi dohrál. Ho, oh, ale málem, kurva. Potřebuju podle mě dekadezent. Abych to mohl rozumět ještě víc. Podle mě Luvix je takový druhý myško, krát, že on všechny hádky prohrál. Podle mě Luvix je ten Jardis, co mě tady hejtí teďka, jakoby. Úplně na straně, že se mu prostě nepovedlo další metrin. Chtěl na tom, jakoby, vydělat 2 miliardy a vydělal na tom jednu, že jo. Kurva, jsem zase prohrál. Kam mi to ještě prohrajem do píči. Já tam hrál, kámo, s hekama, ok, nebudu hrát, já jsem měl Dimmy Jack, který mi třeba ulehčoval 20krát tu hru, hrál jsem tu rok a neměl jsem full vybavení, neměl jsem prostě full vybavení, co tam šlo. Já jsem tam prostě hekoval, ok, já jsem měl prostě Dimmy Jack. Zhruba na celé stálu funguje na cheat engine, nebo fungoval. Což víš, co je cheat engine, že jo, to ti třeba zrychlí hru 15krát, nebo klidně 20krát. To pak záleží, jak máš moc silný komp. Plus jsem ještě používal makro na těžení rudy. A já jsem, kamo, já jsem tam měl, prostě nejlepší jsem tam měl PVM talisman, úplně nejlepší, nebo amulet, myslím, že to bylo. To mě nejlepší bonusy a jenom čistý plus 0, nevylepšený, jsem koupil třeba za věci, který měl třeba hodnotu, tak 3K v reálu. Vlastně tak jsem si vydělal na můj streamovací počítač. GG. Udělal jsem promo chat, vyhrál jsem a mám pěknou hru na YouTube. Krása. Poslouchejte chat, jo? Já vám to řeknu, ok? Nice. Já to řeknu, jak to bylo, jo? Absolutně nezamáte ten příběh, poslouchejte, já jsem prostě hrál na metru, měl jsem úplně kom posraný, nějaký kamo, 4 giga ramky, fakt trash, grafika myslím, že byla integrovaná, nebo tak něco. A tak jsem prostě hrál ten metru, jo? Hrál jsem toho rok a půl, jsem to sám hrál, vždycky jsem hrál Jirka, ale jenom kousek toho to prostě nebavilo, že jo? A my jsme na fakt dobrý tým, že jo? Nebo ten dobrý tým, dobrý cech, dobrých českých lidí, že jo. A pak za ten rok a půl jsem to všechno prodal a prodal jsem to chlapci za 22K. Koupil jsem si můj počítač, na kterým jsem začal streamovat. To je vlastně celý příběh, že jo. Jsem prostě hrál jsem rok a půl metry a pak jsem si koupil kompa za 22K. To jsem měl zrovna štěstí, že jsem potkal nějakého týpka, který jakoby moc nevěděl ty ceny. Jako věděl, že to je dobrý, ale třeba věc, která měla třeba hodnotu 200, jsem mu prodal za 500.
A on prostě, a ještě se mu třeba dal věc, která měla hodnotu 20, jakože zadarmo, a on úplně, ty jsi tak hodnej, díky moc, tyjo, já o tebe asi vezmu všechny věci, no. Fakt, a to nebyl scan, to byl prostě obchodní prostě strategie.